Herr Bürgermeister aus Bolsdorf, Thomas Griesel, bitte um deine Worte. Nyní bychom rádi poprosili o zdravici pana starostu města Bolsdorf, pana Tomase Griesla. Geschätzter Herr Bürgermeister, lieber Ossi, liebe Freunde, liebe Bevölkerung aus dem Raum Nikolsburg, aus Österreich, aus Deutschland, aus dem Heimatkreis Nikolsburg. Es ist schön, dass wir uns heute hier treffen können. Vážený pane starosto, milí Ossi, milí přátelé, milí sousedé, hosté z Rakouska, Německa, hosté zde z domácí Jižní Moravy, je krásné, že jsme se tady dnes mohli při této příležitosti setkat. Mir ist bewusst, dass es nach über 70 Jahren dieser grausamen Ereignisse noch immer tiefsitzende Wunden gibt, aber ich glaube, das ist heute ein großartiges Zeichen des Friedens, dass wir uns hier gemeinsam in Mikulov-Nikolsburg treffen können. Je mi zcela jasné, a jsem si toho plně vědom, že i po 70 letech stále ještě mnohých z nás jsou ty jizvy těch hrůz, které se v té době staly. Nicméně je přesto velmi krásné, že se tady dnes spolu můžeme setkat. Gerade an einem Tag, in dem Glaube, Hoffnung und Liebe im Mittelpunkt stehen und wenn wir heute auf österreichischer Seite schon die Fronleichnamsprozession begangen haben, dann ist es genau dieses Wochenende, wo die Stadtgemeinde Bolsdorf ihre Verbundenheit zum Heimatkreis Nikolsburg zeigt. A právě dnes, kdy vlastně je vše ve znamení naděje a lásky, kdy jsme na rakouské straně dnes slavili svátek procesí Božího těla, tak je to právě dnes možná symbolikou a my chceme ukázat náš pozitivní vztah, naše přátelství k našemu sousednímu regionu Mikulovska. Nach dem 1963 bereits das Kreuz ein klein Schweinbad, Südmeerer Kreuz eingeweiht wurde und 1987 die Patenschaft mit dem Heimatkreis Nikolsburg begründet wurde, dann 1992 das Gedenkkreuz am Friedhof Bolsdorf, ist das heute mit der Buchpräsentation ein weiterer Schritt, um aufmerksam zu machen, was passiert ist. Poté, co se instaloval v roce 1963 kříž v obci Klein-Schweinbar, takzvaný Südmeerer Kreuz, poté, co vlastně bylo založeno, převzeto partnerství a založeno partnerství se svazem Jihomoravanů, tak je to určitě tím pravým možná znamením, bych řekl, toho, že chceme naše vzájemné vazby posílit. Kriege haben und ziehen schlimme Ereignisse mit sich und gerade was an diesem Kriegsende dann noch passiert ist, waren schlimme Erlebnisse, schlimme Ereignisse. Ich habe mir das Buch gelesen, ich habe es noch nicht ganz gelesen, aber man kann es auch nicht ganz gelesen in einem Durch, weil es sehr betroffen macht. Války následných těch různých činů, které probíhaly nejenom během válek, ale které bohužel nastaly právě i po válce, to jsou činy, které je jenom těžké, opravdu těžké pochopit. Já jsem si knihu samozřejmě již začal číst, musím přiznat, že jsem ji ještě celou dokonce nepřečetl a myslím si, že ani není možné takovou knihu přečíst prostě najednou. Und ich verstehe auch, wenn beim Lesen Wut auf die Geschichte aufkommt, aber genau das sollte es nicht auslösen, sondern die große Aufgabe ist es, dass dieses Buch aufzeigt und mahnt. Chápu, že při čtení této knihy se může objevit zlost, vztek na to, kdo to vlastně zapříčinil, na to, co se stalo. Ale já si myslím, že právě to nemá být účelem této knihy, ale má to být spíše to, abychom se dnes k té věci postavili jinak, aby nás to dnes postavilo do pozice porozumění. Und unsere Aufgabe einer jungen Politikergeneration ist es, nicht zu verschleiern, nicht zu verbergen, sondern zu sagen, wie es war, wie es gewesen ist. Gerade in einer Zeit, wo die Zeitzeugen immer weniger werden, damit wir die junge Generation auf einen
anderen Weg führen, damit wir alle ein Zeichen für ein besseres Miteinander und für eine geeinte Gesellschaft setzen. A právě dnešní generace politiků nesmí zastírat to, co bylo, co se stalo. Naší úlohou je o věcech hovořit otevřeně a naší úlohou je novou generaci, mladé lidi postavit se k této záležitosti otevřeně, tak, abychom se těmto věcem samozřejmě do budoucna vyvarovali. Burstorf steht zu dieser Aufgabe. Burstorf wird seine Patenschaft mit dem Heimatkreis Nikolsburg weiter sehr ernsthaft aufrechterhalten, um genau diese Botschaft weiter zu tragen. Burstorf si stojí za svým partnerstvím se svazem Mikulovska. Budeme určitě nadále tuto naši pozitivní spolupráci, toto naše společné nést do světa. Ich bedanke mich bei Ossi Solan und bei allen, die am Buch mitgearbeitet haben und wünsche uns allen, dass wir aus der Geschichte lernen. Danke. Děkuji panu Ossi Solanovi a všem, kteří se na vydání této knihy podíleli a přeji nám všem do budoucna všechno nejlepší.